A migrace, a nejen ta, to bude témat pro následující minuty. S námi ve vysílání teď kandidát do Evropského parlamentu za Svobodné. Tu vítám Matěje Gregora. Dobré ráno. Dobré ráno, děkuju za pozvání. Rádo se stalo. Pane Gregore, na úvod, jakou volební účast očekáváte v těch blížících se evropských volbách? Bude to lepší, než tomu tak bylo minule? Já jenom připomínám, že nikdy ta účast nebyla vyšší než 30%, před 10 lety dokonce jen nějakých 19%. Bude to tentokrát lepší? Tak ono je to samozřejmě ve vzduchu, protože řeší se zákaz aut na spalovací motory, opět tady máme migraci, dokonce i euro, což lidé vnímají jako téma evropských voleb, bych s ním parlament nic nedělá, takže lidé predikují a já osobně si taky myslím, že by ta účast mohla být vyšší, okolo 30%, možná i lehce nad, ale musíme myslet na to, že ty evropské volby jsou zvláštní tím, že jsou v červnu a to spousta lidí už může vyrazit někam na chatu, takže já doufám, že ta účast určitě bude vyšší, ale samozřejmě tam bude ještě hrát roli strašná spousta faktorů. Komentátoři přičítají tu nízkou volební účast také tomu, že politici dostatečně nevysvětlují obyvatelům a občanům České republiky, jak důležité pro nás je být v těch evropských institucí a mít tam své zástupce a mít tam kvalitní zástupce. Tak berete to také na sebe, že lidem dostatečně nevysvětlujete naši roli v evropských institucích? No, ono to není o té roli o evropské instituci, ale lidé už tím, jak dlouho jsme v Evropské unii, pochopili, že ten jeden europoslanec toho nic změnit nemůže. Já tady připomenu, že europoslanec například nemůže ani sám navrhovat žádný zákon. To znamená, že lidé obecně nemají důvěru v to, že Česká republika, která samotná má 21 europoslanců ze 705, může hrát velkou roli v Evropském parlamentu. Ale jde tady o to, že řada europoslanců podle mě dělala tu velkou chybu, že se občanům celou řadu let neozývala. To znamená, po volbách do Evropského parlamentu nastalo hrobové ticho, kdy se nikdo nedozvěděl nic o migraci, nikdo se nedozvěděl nic o Green Dealu a potom v předvolební kampani se teprve europoslanci objevili a začali lidem něco říkat. Já to beru na sebe v tom smyslu, že pokud by se nám Svobodným povedlo uspět, tak bychom samozřejmě chtěli, abychom mohli celou řadu témat vysvětlovat po dobu těch 5 let. Tak a vy jste teď zmínil, proč by lidé určitě měli přijít k volebním urnám. Zmínil jste například ten konec spalovacích motorů v roce 2035. Mluví se o tom, že by ten zákaz mohl být vzat zpět s nástupem nového europarlamentu. Vidíte to tak podobně? A pokud vy byste se tam dostal, hlasoval byste pro to, aby byl zrušen zákaz? Já bych určitě hlasoval pro zákaz spalovacích motorů, těch důvodů je celá řada, ale pro myslím si, že ten spalovacích motorů, může... anebo pro to, aby byl vzat zpět? Aby byl vzat zpět, rozhodně, aby byl vzat zpět zákaz spalovacích motorů, omlouvám se, pokud to blbě vyznělo, každopádně jde tady o jednu důležitou věc a to je to, že Česká republika je jenom jednou z mnoha zemí, které se staví většinově proti zákazu spalovacích motorů a právě tady je velká naděje, že by země, které mají větší počet europoslanců, zmíním určitě Itálii, zmíním určitě Polsko, který jich má přes 50, mohli zvolit celou řadu nových europoslanců, kteří budou jednoznačně proti zákazu spalovacích motorů a budou hlasovat pro to, aby tento zákaz byl vzat zpět. A pokud Česká republika také svou troškou připojí celou řadu europoslanců, kteří budou proto, aby se zákaz spalovacích motorů vzal zpět, tak je tady velká šance, že ten nový Evropský parlament by skutečně mohl jednou provždy definitivně zvítězit na straně zdravého rozumu a ten zákaz spalovacích motorů jednou provždy zrušit. My jsme ten náš rozhovor uvedli tou grafikou, kde byla vidět míra migrace do Evropské unie, která za poslední rok opět narostla do těch obřích rozměrů, jako tomu bylo v roce 2006. Co s tím? Víme, že byl schválen migrační pakt. Evropský parlament by ho už teď měl pouze stvrdit. Na tom se už tedy nic měnit nebude. Ta pozice České republiky byla taková dvojaká, jak víme, ministr vnitra Vít Rakušan to nejdříve odsouhlasil s tím, že nás se to týkat nebude, protože u nás je už velké množství uprchlíků z Ukrajiny. Nakonec se ukázalo, že to tak docela pravda není. Tak myslíte si, že ještě s tím se dá něco dělat a že s tím může pohnout nějak nový Evropský parlament, který bude fungovat od června?
Víte, Evropská unie se tady chystá zopakovat jednu obrovskou chybu. A to je opět to, že hledá společné řešení na jakési přerozdělování a řešení té migrační krize, což se bohužel i v těch letech 2015, 16, 17 ukázalo jako to nejhorší možné řešení. Já jsem velice vděčný za to, že Česká republika se tehdy těch migračních kvót neúčastnila a díky tomu jsme dneska jednou z nejbezpečnějších zemí. Ta migrace pochopitelně v covidu mírně ponížila, ale teď už se vrací do těch normálních čísel. Pohybujeme se kolem 1 milionu uprchlíků do Evropy a Evropská unie musí dělat následující, respektive i Česká republika. Evropská unie musí samozřejmě chránit své vnější hranice. Česká republika pomáhala, posílala policisty do balkánských zemí, pomáhala chránit ty hranice, bylo to skvělé, i díky tomu jsme se s tou migrační krizi dokázali poprat. Ale my musíme zcela jednoznačně jako Česká republika odmítnout jakékoliv jednotné řešení Evropské unie, které by opět spočívalo v tom, že by se migranti přerozdělovali do jednotlivých zemí. A to je bohužel migrační pakt. Dle mého názoru Vít Rakušan trošku doufal, že lidé si o tom migračním paktu toho moc nezjistí. Proto to prezentoval tak, že tam nejde o přerozdělování. Potom Vít Rakušan říkal, že to vlastně ani není nic závazného. No, lidé si zjistili, že migrační pakt skutečně je závazný, může obsahovat přerozdělování, stál by Českou republiku nejen mnoho peněz, ale hlavně spoustu energie vydanou na bázi společného přerozdělování těch imigrantů. A v tu chvíli, kdy to lidé většinově zjistili díky médiím, díky politiku, tak okamžitě otočil a najednou už pro migrační pakt není. Já se moc omlouvám, ale vzhledem k tomu, jak tahle vláda komunikuje, já to Vítu Rakušanovi nevěřím a přesvědčím se o tom až tehdy, až česká vláda, potažmo i za podpory Evropského parlamentu a českých zástupců, řekne jednoznačně žádné přerozdělování migrantů, žádná migrační dohoda, protože tahle ta řešení selhala. To řešení je poměrně jednoduché a je to v tom, aby Evropa skutečně chránila ty vnější hranice naprosto efektivně. Je velká ostuda, že i když se Evropská unie potýká s migrací posledních 10 let, tak stále je tady velké množství lidí, kteří sem přijdou bez dokladu, přijdou sem nelegálně, nedokážeme s nimi pracovat. A my bychom pořád chtěli něco přerozdělovat, ale po 10 letech už konečně musíme společně. A tady jsem proto, ať Česká republika klidně pomůže svými možnostmi. Chráníme vnější hranice Evropské unie. Stejně tak ale je úplně zbytečné, aby Evropská unie chtěla jakýmkoliv způsobem zasahovat do naší azylové politiky, která podle mého názoru v České republice patří k těm nejzodpovědnějším v celé Evropě. Což konec konců vidíme i na té bezpečnosti, protože Česká republika je stále jednou z nejbezpečnějších zemí světa. Takže určitě bychom měli vymezit to, do čeho Evropská unie mluvit má, to je ochrana těch vnějších hranic, která se týká nás všech, ale zároveň jednoznačně vytyčit ty hranice, kde Evropská unie nebude do našich interních záležitostí zasahovat. A to je podle mého názoru azylová politika a jakékoliv přerozdělování, které se ukázalo jako absolutně nefunkční. Jak už zaznělo, Vít Rakušan ten migrační pakt prezentoval jako úspěch. Vláda tu dohodu ale nakonec nepodpořila. Poslechněte si, co o tom napsal komentátor Martin Šmarc. Nejen, že jsme se mlčky podvolili, ale ani jsme si za to pořádně o nic neřekli. Co si budeme povídat? Evropská unie nás podvedla. Čekali jsme větší ochranu vnější hranice a místo toho jsme dostali povinnost solidarity. Pane Gregore, vy jste také mluvil o tom, že tím řešením je větší ochrana vnějších hranic. Jak by se na tom měla podílet Česká republika? Vysíláním lidí, dodávkami materiálů, financemi? Víte, je to podle mého názoru jedno souvisí s druhým. Samozřejmě pro ty země je v prvé řadě klíčové, aby měli tu materiální a tu lidskou pomoc. To znamená, ano, na bázi výborné spolupráce, kterou policie předvedla v roce 2016, můžeme říct, že nějaká mise, která by tam opět proběhla, by byla jedním z řešení. Stejně tak Česká republika opět může pomáhat i tím způsobem, že bude pomáhat koordinovat celý ten chaos, který tam potom v době náporu těch ilegálních migrantů vzniká. To, co říkal vlastně komentátor, hlavně pěkné v tom, že ano, Česká republika si o tom vůbec nic neřekla a my nesmíme už dělat tu politiku, že si řekneme, že něco pro Evropskou unii uděláme a potom se nic nestane. Ale tady je důležité zmínit jednu věc. My se tady bavíme o materiální pomoci, my se tu bavíme o tom, co by opravdu pomohlo, ale já mám bohužel pocit, že Evropská unie o nic takového nestojí. Protože Evropská unie za těch 10 let nebyla schopna ve svých institucích vygenerovat žádný smysluplný návrh. A když po 10 letech ten migrační trend se opět vrací do těch červených čísel
milionů migrantů, s čím Evropská unie přišla. Přišla opět s přerozdělováním, vymyslela slovo, jako je povinná solidarita, což mě osobně zní jako oxymoron. A nemáme tady žádné řešení. Takže já si říkám, proč se Evropská unie vůbec v ničem nepoučila a jak si mohla myslet, že když to přejmenuje z migračních kvót na migrační pakt, upraví tam větu, snaží se to opět prodat, tak jak mohla čekat, že na to opět kývneme. A já prostě musím tady doufat, že Česká republika stejně jako v tom roce 2016 na to nekývne a raději bude smysluplně pomáhat. A tady ano, se můžeme bavit o tom, že tam opět budeme pomáhat organizovat bezpečnostní složky s policií, případně s dalšími orgány. Ano, můžeme se bavit o tom, že tam budeme posílat materiální pomoc, ale hlavně se musíme bavit o tom, že využijeme celá Evropská unie, ne Česká republika, ty zkušenosti z těchto 2015 a 16 a nedovolíme, aby byla opět bezpečnost v celé Evropě velmi, velmi výrazně narušena tím, že budeme k migrační krizi přistupovat nezodpovědně. A tady v tom ve svobodných máme jasno už opravdu od roku 2014. Mrzí mě, že na to Evropská unie ještě nepřišla. A máte nějaké vysvětlení pro to vaše tvrzení, jak říkáte, že Evropská unie o tu ochranu vnějších hranic vlastně nestojí? Proč tak koná? Já si myslím, že ono to hlavně souvisí s tím, že na západě ta bezpečnost je skutečně striktní a my se musíme pobavit o tom, proč stále vyšší počet uprchlíků chodí do Evropy. Ano, máme tady konflikt na Blízkém východě, máme tady postupující ekonomicko-sociální krizi, která také může pobízet lidi k migraci, ale tenhle trend je tu 10 let. Proč ten počet uprchlíků roste? Podle údajů, které můžeme vyčíst například v Německu nebo ve Francii, celá řada migrantů přichází do země právě proto, že už tady mají nějaké příbuzné, protože už ví, jak funguje sociální systém dané země. No a Německo i Francie jsou z velké západní země, kde opravdu těch migrantů v minulosti přišly velké miliony. A proto, protože tam vznikla určitá velká komunita, velká menšina, tak přirozeně na sebe přitahuje z té země další lidi, kteří na bázi rodinných vztahů, případně informovanosti, chtějí do té země vyrazit. No a Evropské unii už v tuhle chvíli nestačí zabezpečit ty vnější hranice, protože ti lidé se tam skutečně do té Evropy mohou dostat i legálně pomocí nějakého sňatku, pomocí takhle. A tady jde o to, že Evropská unie proto podle mého názoru chce ty migranty přerozdělat, protože ví, že ti lidé do té země nechcou. A tady musíme vypíchnout jednu věc z migračního paktu, o které se moc nemluví. A to je, prosím vás, právě to, že pokud ten migrant přijde do Evropy a Evropská unie ho přerozdělí třeba do České republiky, tak tento člověk, kterému se zahájí azylové řízení v České republice, nebude moci nikdy pobírat sociální podporu nikde jinde než v České republice. Tímto Evropská unie jasně říká, my už nechceme, aby migranti dojeli ten sociální systém Francie, Německa a těch západních zemí, které jsou postiženy migraci, a proto toho migranta nejenže ho přerozdělí, ale ona mu ve formě toho, že mu zablokuje sociální podporu jinde než v České republice, tak mu vlastně zakáže, aby tento člověk buď to šel zpátky do Německa, protože tam nebude moci čerpat tu sociální podporu, a přímo teda nastavuje trend, buď zůstanete v České republice, na Slovensku, v kterékoliv zemi, kam vás přerozdělíme, nebo můžete odejít domů. A rozumím. To je podle mě reakce na to, že ty západní země opravdu nezvládají už koordinovat to, jakým způsobem migrace vytěžuje sociální systém a hlavně jakým způsobem migrace narušila bezpečnost v těch zemích, což bohužel vidíme od toho roku 2015. Říká kandidát do Evropského parlamentu za Svobodné Matěj Gregor. Děkujeme, že jste byl s námi ve vysílání. Přeju hezký den. Děkuju za pozvání, krásný den vám i divákům.